Já jsem se o politiku vlastně moc nezajímal, no to bylo zbytečný, protože všechna média se skládala vždycky ze dvou částí, nebo z těch zpráv, nebo z těch informací. Vždycky ta první část byla, jak je tady všecko výborný a na západě, jak je všecko špatně. Nemělo to smysl. Měli jsme společného nepřítele a to byla komunistická strana. A to se samozřejmě v České filharmonii také probíralo. Ale bylo to na jednu stranu, to bylo velké vlastně štěstí, že jsme toho jednoho společného nepřítele měli, protože jsme byli vlastně jednotní. Ten systém byl takový jakoby, tak jako urputy a tak byl takový jako nezbořitelný, že prostě člověk ztratil úplně jako, jakoukoliv zájem jako o politiku. Aktivní. To bylo beznaděj, totální beznaděj. No a pak se to všecko teda vlastně začalo hrnout a vyvrcholilo to takovým zvláštním takovou situací na zájezdě. Měli jsme velký zájezd po Evropě a slyšeli jsme na Hlasu Ameriky, že Václav Neumann přerušil spolupráci s Českým rozhlasem a s Českou televizí tuším, protože se mu nelíbilo, že byli někteří jeho kolegové třeba i z jiného žánru perzekuování a neměli přístup do těchto sdělovacích prostředků. To byla pro nás samozřejmě velká informace. No tak to byla pro nás příležitost, jo, ohromná, to jsme museli využít. Tak jsme řekli, že se s tím naprosto ztotožňujeme a že se k tomu přidáme, že nebudeme účinkovat tak dále už v televizi ani v rozhlase. A to jsme nevěděli ještě, co všechno bude dál. No. Právě ta atmosféra toho, že Václava Neumanna nechceme opustit a rádi bychom ho měli dál za šéfa, byla tak silná, že se najednou opravdu k tomu přidala drtivá většina orchestru, se k tomu přidala. A možná, že ani nedomysleli, co to všechno bude mít za následky. Ten 17. listopad v roce 89, tak já jsem se svým synem dvouletým vyrazil na Albertov. Měl jsem ho na koni, tak jsem ho držel na koni a vyslechli jsme všechny ty projevy a to jsem začal říkat sakra, to je jako, to je docela už ostrý. A pak jsem to dali celý do pohybu, celý ten Albertov, že jo, a šel. No a já jsem šel taky do pohybu a šel jsem na tramvaj se synem. To ne, že bych se bál, že se něco stane, ale já jsem měl večer koncert ve Smetanově síni s Filharmonií. No takže jsme nastoupili na pódium a publikum se roztleskalo, jak bývá zvykem. Tak jsme si sedli a tak jsme si jako zase naladíme, ale oni pořád tleskali, jo. A teď jsem se jako podíval a oni dokonce stáli. To publikum, celá Smetanka povstala. No a tleskala bez přestání, tak jsme teda tak koncertní mistr se zvednul, tak jsme jako se postavili, poděkovali jsme, tak jsme se zase na ní pořád tleskali. To už bylo něco velmi neobvyklého. Odehráli jsme koncert a po koncertě se tam jako šuškalo něco, že byl nějaký masakr na Národní třídě, ale nikdo nic nevěděl, jen tak jako takový šum. Já jsem sem okamžitě po skončení koncertu sem doběh a tady už to bylo rozehnané všechno. Byly tady všelaký svršky oděvů, se válely na ulici a ty svíčky a ten vosk a tak. No a potkal jsem tady pana Zdenka Šestáka, hudebního skladatele, my jsme se spolu dobře znali. A on mi akorát řekl jednu větu, no, tak to už můžou zabalit, to už to skončili, no, a měl pravdu. Takže já to považuji za obrovský předěl, ten 17. listopad, byly to nejkrásnější vlastně, ty dny hlavně potom teda, to byly nejkrásnější dny, co jsem zažil, jako vlastně z hlediska jako společenskýho a tak, jako no, jsme viděli, že konečně se můžeme se zase nestydět, odkud jsme, jo. Můžeme si říkat, ano, my jsme Češi. Tak to se mi líbilo.
protože tenkrát jsme sice něco prolomili, ale ta cesta prostě tím neskončila, naopak. A pořád se o tom přesvědčujeme každý den, že ta cesta není u konce a že musíme zatím jít dál prostě o to usilovat. Nemůžeme si myslet, že to už je hotový. Není. A nestrácet tu naději. Já myslím, ta naděje, to je strašně důležitý. Mluvit o naději. Jakmile budeme na ní rezignovat, tak jsme to prohráli. A my tu naději prostě nechceme ztratit ani teď. Jo. A proto ten koncert chceme hrát. A připomínat to. Já myslím, že prostě hudba má jeden z jejich úkolů, je taky prostě, že má něco celebrovat, má něco pozlatit. Jo. Takže si myslím, že to výročí je strašně důležitý. A jestli k němu hrajeme, tak je to prostě správný, protože to se má oslavit hudbou.